Co nejdůležitějšího se tento týden odehrálo v ekonomice a biznisu? Podle Národní rozpočtové rady má Česko namířeno dluhové pasti. I přes očekávaný růst ekonomiky a daňových příjmů nejsou veřejné finance dlouhodobě udržitelné. Příčinou je stárnutí populace, respektive stále se zvyšující nároky na financování penzijního systému. Bez reformy veřejný dluh v následujících 40 letech vzroste ze současných asi 35 až na 230% HDP. To je více, než nyní vykazuje kterákoliv země Evropské unie, včetně Řecka. Stavba nového jaderného bloku v Česku může ještě počkat, tvrdí premiér Andrej Babiš. Dukovany, jejich životnost by podle dosavadních předpokladů měla skončit kolem roku 2035, mohou vydržet i o 10 let déle. ČES by to stálo 20 miliard korun. Stavba nového jaderného bloku by vyšla na desetinásobek. Menšinoví akcionáři ČESu dlouhodobě tvrdí, že zatížení podniku náklady na jadernou expanzi by prakticky vynulovalo jejich zisky a dividendy. Tržní ceny bytů, rodinných domů a pozemků v Česku ve třetím čtvrtletí meziročně dále rostly. Tempo růstu cen nemovitostí podle HB indexu sestavovaného hypoteční bankou mírně zpomalilo, avšak meziroční růst se stále drží na 10%. Nejvíce zdražily panelové byty. Ty v cihlových výstavbách už dosáhly cenového stropu. Další zprávy najdete v týdenním souhrnu na peak.cz.